Ladies and gentlemen, welcome to Bratislava Airport, where the local time is 5 minutes to 4 p.m. Please remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign is switched off. Please open the overhead compartments carefully and check your seat pockets for any personal belongings. Thank you for complying with non-smoking policy, and just remind that smoking is only allowed in the designated smoking area outside of the terminal building. Captain Gennady Momentovich and today's crew members, thank you for choosing to fly with us today. And we are looking forward to having you on board again soon. We wish you a pleasant stay in Slovakia, and for those of you on your return journey, we would like to welcome you home. Once again, thank you and have a nice rest of the day. Dámy a pánové, vítejte na letiště v Bratislavě, kde místní čas je 5 minut do 4. hodiny odpoledne. Prosím, zůstaňte ještě sedět na svých místech s vašimi pásy zapnutými, dokud pan kapitán nevypne světelné nápisy o připoutání, ale ta zase zcela nezastaví na své finální parkovací pozici. Při otevírání úložních prostor buďte prosím opatrní, abychom předešli případným úrazům. Pan kapitán Gennady Momentovich a celá dnešní posádka vám děkuji, že jste si pro dnešní let vybrali společnost Wizzair. Doufáme, že se vám s námi líbil a budeme se těšit na naše opětovné shledání s vámi na palubách jednoho z našich letadel. Ještě jednou vám děkujeme a přejeme vám příjemný zbytek dne. Murtad mellett vannak és onnan nézik, akkor murtad Akkor már. Az ötödiket. Ennyi, az úgy nem nőjén több dolgot, hogy elkezdjük egy target van egy ilyen lecsott egy ilyen sárga villám, szóval egy ilyen robbanás legyen. Ještě se prosím posaďte. Bedobnak egy ezeket, ezek kinyílanak. Ugyanolyanok, hülyesek vannak. Ilyen tíz jön ki, bármilyenféle. Amelyiket csak akarja. Azt mondod, hogy Having corridors and parking, please check. level hívnak át,